Tak, následuje diskuze. Má někdo něco do diskuze? Já bych měla do diskuze jenom takovou připomínku, poznámku. Jedním ze základních dokumentů obce je plán rozvoje sportu obce, který naše obec má na stránkách obce na období 2018 až 2022. Můj dotaz je, jestli je zpracovaný nový plán rozvoje obce, nebo kdy bude, protože už by měl v podstatě platný. Není zpracovaný nový a není to záležitost jenom plánu rozvoje sportu. Je tam ještě jeden dokument, který je do roku 2022, vím o něm a budu se mu v nejbližší době věnovat. Jo. Já bych tak ještě, mám tady nějaké dotazy a podněty. Na obecním Facebooku je vyvěšena informace ohledně výběrového řízení na místo výkonného redaktora zpravodaje Kostka. Jsem to tam našel, abych se přiznal, pravidelně na obce nechodím. A jediným oficiálním informačním kanálem obce je úřední deska. Takže je třeba navěsit, doporučuji, abyste navěsil na úřední desku, protože... Jo, to je možná moje chyba, protože musím zlepšit komunikaci s paní hospodářkou, ale jak říkám, to je možná moje chyba. To nevadí, že je to vaše chyba, já jenom říkám, upozorňuji na to, protože spousta lidí zase na Facebook najde a spíš jde na tu úřední desku, takže tam to jako, je to moje jenom postřeh, doporučení. Jo, mám to, je možný, že jsem to prostě, jak je, když zápis až za pár dní, takže už jsem to... Dobrá, ale, takže se to napraví. Zkontroluji to a případně napravím. Tak spíš napravit, protože já jsem to zkontroloval na tom úřadě, kde se to není. Ale dobře, teďka další dotaz. Proč není pokosená tráva na obecním pozemku Lípiny? Kosení je objednaný, byla je to v průběhu července. Kdo to bude dělat? Horák, asi nebo. V průběhu měsíce července, jo? Aspoň tak to mám slíbeno. Protože víte co, jako rozumím tomu, že tak to bude v průběhu měsíce července, ale třeba pro příště bude lepší, aby se to udělalo dvakrát. Vždycky se dělá od, dejme tomu, 20. května do 15. června. Tam zrají třešně a občané by tam mohli jít. Je to jako bráno i taky jako ovocní, jsou tam dřeviny a tak dále. Už jsou prázdní a děcka tam nemůžou jít. Vnímám to. Pro příští rok by bylo dobré, kdyby se to udělalo dvakrát, jako v tom druhá polovina května, začátek června a potom v půlce měsíce srpna. Je možné, že se to bude dělat dvakrát, záleží, jaký bude počasí, když naroste tráva a bude se to sít. Vždycky se jako dvakrát to chce zesít a já vám řeknu tak, a i teďka, když už to budou sít, tak to už nezesečou tak kvalitně, protože už je tam dováleny, to už leží a bude to špatné. Ale dobře, takže je to objednaný, bohužel, zřešili jsme to někdy na přelomu května a května, a už to měli tak plný, že... Dobře, takže v červenci se to pokosí. No. Další dotaz, kdo a na základě čeho dal souhlas k navezení zeminy na obecní pozemky, parcela číslo 92/6, 6 fůr a parcela číslo 419/1, 3 fůry do sportovního areálu. Byla dodržena legislativa v platném znění? Otázka moje. To nevím, abych pravdu řekl. Požádali si o to fotbalisti, že tam jsou dělat nějaké drobné terénní úpravy, tak si to tam navezli, nevím, kdy to plánu udělat. To znamená, že jste jim dal souhlas k tomu? Bavili jsme se o tom, říkali mi, že to tam chcou udělat. Já jenom Petr doplním přesně, jak to tady řekl, takže byla možnost nějaké zeminy, která se vykopala tady při výstavbě rodinného domu, tak jsme využili této situace a nechom se tam navíst. S tím, že tu rodinu prostě budeme... Já bych jenom chtěl upozornit na jednu věc, budeme dodržovat legislativu. Kdyby se tato záležitost dostala Česká inspekce životního prostředí, takže jste nedodrželi nic. To znamená, že ten, kdo to tam navezl, to navezl jako odpad a neměl žádné oprávnění k
tomu, aby to mohlo vůbec proběhnout, vy jste měli mít nějaký záměr nebo projektovou dokumentaci, jak to tam bude vypadat, a z té půdy měly být odebrány vzorky, zdali je ta půda vůbec vhodná pro terénní úpravy tohoto typu. Upozorňuji na to, pokud k tomu nic nemáte, tak je to úplně špatně. Ale jako my jsme tak seriózní, že my to nebudeme tlačit, jak jste to dělali vy, že bych to posílal na Českou inspekci životního prostředí. Upozorňuji na to a příště to nedělejte. Je to špatně. Dobrá, děkuji za upozornění. Poslední informace, a to je, obec má projektovou dokumentaci, finanční prostředky a platné stavební povolení do 28.2.2024 na rekonstrukci chodníků v obci Kostelec u Holešova, místní část Karlovice. Počítá vedení obce s realizací tohoto projektu? Počítá. Prosím? Počítá. Dobře. Tak ještě nikdo... To znamená, že do 28.2. to znamená, že se to bude takto, nebo zase se bude prodlužovat stavební povolení, ptám se. To ještě nevím, to jsme ještě nedořešili, ale každopádně jsme počítali. Protože jako byli jsme kritizovaní, že Slobil prošustroval 2 miliony korun inflace a předával s paní Pospíšilíkovou 16 milionů, dneska už budeme mít přes 20 milionů na účtech obce. Momentálně 21, dneska přišli 2 miliony. No, dneska přišli 2 miliony. No, takže už je tam 21, dotace bude na školku vyřízeno, to tam nás to moc stát nebude. Proto jsem se ptal na ty projekty. Možná nás to bude stát 8 milionů. To ještě... No dobře, no tak dobrý. Jo. Tak, já zase přijdu. Pane Mirko, vidíte, jak ty peníze tam narůstají na té obci a je potřeba investovat. My s tím samozřejmě počítáme, jenom k tomu podotknu, že je to už jednou prodloužený, takže ano, už to mohlo být. Jo. Nemohlo to být. No. Dobrá, to neřežme to. Tak to neřežme. Tak někdo další, prosím něco? Není to finální řešení, je to nějakým způsobem zpevněno, tak aby to fungovalo. Já jsem mluvil s některýma z děvčat, kteří tam chodí s dětskama, chtěl jsem od nich jejich názor, co by tam chtěli. A v podstatě, co jsem se zatím dozvěděl, takže možná ještě nějakou průlesku toho typu, jak je na hřiště u fotbalového, a tím nemyslím tu plánovou pyramidu, ale hlavně tam chtěli pořádný plot udělat. Jo. Takže v podstatě tady ve spolupráci s Hankou budeme řešit podmínky, za jakých tam jde udělat nějaký trošku vyšší plot a případně ohradit to ještě o kousek víc. Pokud bys nadával nějaký další prvek, tak by bylo potřeba obrat tetramaté plochy. Takže předpokládám, že letos během léta podzimu to nějakým způsobem zkusíme vymyslet, zkonzultovat zase s děvčaty, které tam chodí s dětskama. A pak vlastně během příštího roku nebo na začátku příštího roku by se to posunulo do realizace. To znamená případné rozšíření, přidání nějakého prvku, posunutí těch některých prvků tak, aby se tam navzájem nezasahovali do ochranných zón, případně výměna toho kamení, který tam je, protože to neodpovídá požadavkům na dopadové zóny, mělo by to být jemnější a hlavně nějaký pořádnější ohrazení té plochy, aby ty děcka nevybíhaly do té cesty. Tam spíš ta loupačka, jako je ta já vím, v rámci té kontroly, té revize hřišť, která se musí má dělat každý rok, tak to už bylo spravený, ta houpačka, tak to tam v celku chválil ten revizák, že to sice není ideální, ale je to spravený jakoby pěkně pevně, takže to asi letos ještě vydrží a na příští rok počítám, že by, pokud to tam jde rozměrově, že bys tam dal nějaký troják, jakoby ta dětská houpačka plus ta nová, co tam je, pro ty menší děcka plus dvě sedačky pro větší a pokud se tady mluvím na tom, to zvětší.
Samozřejmě, to by se vyměnila. Nemyslím si, že by tam měla vydržet další patři roky ta houpačka, ale teďka do zimy, tak jak je to spravený, tak to prošlo i přes tu revizi. Já se ještě zeptám, jestli byla řešená reklamace s panem Pělochou, jak na to se tam odlepuje. Vidíte, to jsem, omlouvám se, to jsem měl v plánu zapsat do toho informací o činnosti a volil telefon, tak k tomu nedošlo. Byli jsme na místě jak s technikem od Pělochy, tak s tou firmou, která to reálně dělala. Namítají, s čem už v celku rozumím, že to udělali tak, jak se to chtělo, že? Protože na té části, kde je řádně udělaná ta nupová folie, to znamená od obrubníku kolem celé kapličky až po ten přední roh, tak není naprosto problém. V okamžiku, kdy zapředu ta nupová folie není a je tam přirazená kachlička ke zdi, ta voda tam teče a to mě zabrání. Takže... No, ale by to chtělo asi se podívat, jak je to v projektu, jako, jo? Takže jestli to tam projekt, máte, nebo ne? V projektu, co jsem se s nima bavil, to řešeno nebylo, protože tam žádné sondy, pokud si pamatuju, nebyly udělané, takže tam prostě chce udělat ty obrubníky od cesty a udělat to tam pořádně, protože je asfalt, obrubník a domázlej beton až ke zdí a tam to prostě bude vlhnout vždycky. Ono to souvisí totiž s tím chodníkem v Karlovicích, protože my jsme tehdy vlastně se domluvili, že v rámci chodníku by se potom dořešila i dlažba u té kapličky. Jo? Čili asi by bylo dobré, kdyby skutečně ty chodníky, když je na ně stavební povolení, které má za rok zhruba končit, já nevím, kolikrát se takové stavební povolení může prodloužit a kdy už se musí požádat. Stavební povolení se může prodlužovat prakticky do nekonečna, ale musí tam dělat vyjadřovačky. Myslím, že ne, že se nedá prodlužovat do nekonečna. Tak to jo. Asi ne, ale asi prodlouží několikrát, ale je tam potřeba dělat nové vyjadřovačky, čemu bych se chtěl vyhnout. Já jenom takovou poznámku, že v podstatě ono to bylo myšleno tak, že pokud by se udělala rekonstrukce chodníků, respektive tam by byla nová dlažba na těch chodnících, tak na to by navázala vlastně revitalizace zeleně, protože ty přerostlé tůje tam brání prostě rozptylu světla i na ten chodník. A lidi si toho všímají, že jsou tam prostě temná místa a pokud tam bude nějaká vyvyklaná kachlička zrovna v tom temném místě, může se stát i nějaká třeba nehoda nebo něco. Takže tak to bylo myšlené, udělat rekonstrukci chodníků a na ní navázat revitalizaci zeleně. Jo, tak já plánuju v první fázi, že se bude ty chodníky v rámci toho se vyřeší jak ten problém ze předu vlastně té kapličky, protože tam, jak je to ze svahu, to tam prostě stíká z té dlažby, to jde ke zdi jednoznačně a mám v dohledné době mít řeč i s panem Antlem ze silnic, protože, co už jsem chtěl zjistit, tak zastaveným území jsou obrovníky i na krajské cestě naše, takže se s ním budu domlouvat na nějakých podmínkách, za jakých by šly ty obrubníky vydělat a udělat tam pořádně tu nupovku. Pokud budete hýbat s obrubníkama, na to musíte mít prostě stavební povolení. To byste musel celý proces prostě stavebního povolení jako budu to tak to budu muset nějak vyřešit, ale... Protože v momentě, jak se hejbne, to vy paní Helznerová určitě nejde. Možná to budu muset absolvovat, protože bez toho se asi ta vlhkost tam nepodaří vyřešit, jo? Protože v okamžiku, kdy je obrubník a domázlý beton až ke zdí a je to jenom zasypaný kamíčím, prostě do toho peší. Teď nemluvím o obrubníku u chodníku. Já vím. Obrubníky u cesty, jo? Ty obrubníky u chodníku, to jsou součástí prostě toho chodníku, jo? Takže to je to, jako bylo by dobře opravdu to řešit, ať to tam zase neopadá, bylo by to škoda, ta kaplička si myslím je velice hezká teďka a bylo by škoda, kdyby to mělo opadat. S tím souhlasím, bylo by to jednodušší, kdyby to vyřešilo v rámci té opravy, ale když tomu nedošlo, tak se s tím musíme nějak vyrovnat a pořešit to alternativně. Prostě. Jo, ale asi bez toho, že by se ty obrubníky vytáhly a udělala se tam ta mopovka i na tom zbytku obvodu, prostě to asi nepůjde, protože to není fyzikálně možné, aby to fungovalo.
Jo, ale počítám s tím, řešil jsem to i s těma chlapama. Prostě mám to připsané vlastně k tomu projektu, že se to bude muset v rámci toho vyřešit. Tak, ještě někdo?